koukám, kouk, kam koukám, kouk, nikde ani brouk. Leda tak klobouk. Je docela pěkný, jenže já nehledám brouka ani klobouka, tedy klobouk. Já hledám Matouše. Snad nám někde v tom ledovém fičáku nezamrzl. Kde pak? Yeah. Zamrzl. Ach, tolika klobouky. Mi tady zima rozhodně není. Ahoj kamarádi, ahoj Fany. Jú, ahoj Matouši. Od kdy se nosí 20 klobouků na jednou? Co já vím, asi od té doby, co ti ve větru přistanou na hlavě. No, ale přistály ti pěkně. No vlastně, když můžeme nosit dvě ponožky, dvě rukavice, dvě boty, tak proč bychom nemohli nosit dva, nebo klidně 20 klobouků, že ano? No to je pravda, to bychom asi mohli, jenomže já tolik klobouků vůbec nepotřebuju. To tedy vážně nepotřebuješ? Tak co kdybychom ty parádní klobouky poslali těm, kterým udělají radost a nutně je potřebují? No tak jo, to je skvělý nápad. Tak jdeme na to. Tak do koše, házej do koše, Matouši. Jasně. Tak tenhle stříbrný, ten poletí nějakému superkouzelníkovi. Jú. A hopla. A tenhle, no tak ten musí do lesa Řáholce. To bude nejspíš Runcajzů. No jo, to je pravda. A hop. Výborně. A tenhle, ty poletí nějakým sourozencům. Brácha a sestřička, to je jasný. A hop. Paráda. A tento klobouk, ten poletí do nějakého kovbojského města. Mm-hmm. Tam už jim určitě schází. Jo, jo, jo. A hopsa. Bezva trefa. Děkuji. A tento krásný růžový, no ten musí letět k nějaké spanilé dámě. Jo, jo. A hop. Kloboučku, hop. A tenhle, ten letí do toho stejného kovbojského města. A hop. Juu. Je. No, už mi to tak nejde, ale zkusím to ještě jednou. Tam je klobouků, tak. A hop. No dobře. A ještě jednou tak, do třetice, hop. Tak a máš to. A tenhle gumák, ten poletí tam, kde den co den leje jako z konve. No, tam se a bude hop. Hodit. No, no teda. Už mi to vůbec nejde. No to víš, klobouk už je plný. No, a moment, Fany. Koš. Jak teď ten koš odletí? No, počkej, to já vím. Asi, to je přece létající koš. Místo uší. Má křídla, jenom nejsou vidět, ale už se zvedá. Dívej se, má vymáv. Je! Vážně? Už letí? Tak ahoj, koši. Ať každý klobouk letí tam, kam má. Kromě tohoto, ten nám totiž vykouzlí první pohádku. Matouši, my jsme přehlídli tenhle červený klobouk. Komu asi patří? No, mně je trochu velký, víš? Počkej, já ti pomůžu. Děkuju, tak můj to asi nebude. Ale čí tedy? Je! Můj přece, brekeke, a už ho nechci ani vidět. A co je na něm špatného? Zeptej se, jestli je to vodník Zeleňák. Všecko je na něm špatně, to přece musí vidět každej. Volám správně do Poslyšte, pane. Ano, voláte správně. Tady tedy pohotovostní, pohádková pomoc. A vy jste kdo? Vodník Zeleňák. Nejvávalo. Prosím, pomozte mi, je mi smutno. A sucho. Brekekebe. Frčíme do vodnické pohádky. To vypadá vážně. Jejda, tak jsem tady. Vy budete určitě vodník Zeleňák, tedy spíše Červeňák, jak tak koukám. A tenhle klobouk je určitě váš? No, ten jsem zahodil, když se mi stala tahle věc, brekeke. Ať se ho klidně nechá Matouš. Já už červenou nemůžu ani vidět. A kde vůbec je Matouš? Bude tu hnedle knedle. Tady hnedka teďka. Tedy za chvíli. Říkal, že se cestou staví poradit s panem doktorem. Brekeke, jen to ne. Ten doktůrek k nám chodí lovit ryby. A jednou mi povídá. Kamarádičku, vy se mi nějak nelíbíte.
jste takový nezdravý, celý zelený. To nedal si vymluvit, že je to u vodníků normální, že vodníci jsou zelení. No a onže ne a ne, až jsem nakonec musel vypít sirup z červené řepy. Pregege. A pak se to stalo. Ano, ano. Po té šťávě si nám zeleňák takhle vybarvil a teď se bojí zpátky do rybníka. Že se mu budou ostatní ryby smát, tak na něj aspoň šplouchám vodu, aby nám tu neuschnul. Jak to, rybko, že mluvíš? Nemáš být náhodou němá? Mám. Ale rozmluvila jsem se z toho leknutí, když jsem viděla našeho zeleňáka, tedy červeňáka, pardon, ryba Bára jméno mé. Chceš taky ošplouchnout, faninko? Už jsem se dneska milá, děkuji. Tak co s tím uděláme, faninko? Jsem sice zdravý jako řípa, ale červený od hlavy až k patě. To přeci v žádné vodnické pohádce není možné. To je patálie, brekeke. Až se celý z té ostudy červenám. No, aspoň, že to není vidět. Moment, moment. Přemýšlím, až se mi z hlavy kouří. Nekouří. Přemýšlíš málo. Tak já přidám, no. Jo, že ten doktůrek byl dětský pan doktor. Brekeke, to ne. Byl normálně velký, dospělý, ne dětský. Ale já myslím, že to byl pan doktor, co léčí děti, ne dospěláky. A pro děti je totiž sirup z červené řepy náramně zdravý a nečervenají po něm. Ale vodníky má přece léčit pohádkový pan doktor. Víš co, rychle se běžím poradit do pohádkové ordinace. A vy se zatím podívejte na pohádku. Tak co, dozvěděla ses něco v pohádkové ordinaci, brekeke? Ano, na léčení všech vodnických neduhů je sirup z řas a chaluhů. Haha, tady je. Tak na zdraví. Jam, brekeke, už jsem zase ve své kůži. No, páni, teď už si klidně můžu vzít i ten svůj červený klobouk. Tak. No jo. No. Panečku, co ty na to, faninko? Ladí to s tou zelenou? Krása. No, vypadám si jako pořádný fešák. Co na to, ryby? Mlčí, tak je to správně. Děkuju moc, faninko. To je maličkost. Na pohádky já jsem odbornice. Příště si jich dáme klidně více. A než bude příště, tak si můžete třeba taky zahrát na vodníky. A můžete si zahrát na vodníky všech barev. Třeba na oranžové, žluté, fialové. Jo. A taky byste nám je mohli namalovat. Už se na ně na všechny těším. No a než se zase uvidíme, tak se mějte... Fanfárově! Ahoj!